Ty zej***na frigidní lesbo, nastěhuj si nek***** sobě domů. Marek, Facebook. Markovi jsem napsala, že uvěřil na prostý lži. Představte si, Marek se omluvil. Buďte jako Marek. Zdravím, jmenuji se Olga Richtrová, jsem za Piráty ve sněmovně a chci se s váma o něco podělit. O hejtíčky. Vážení přátelé, stalo se již tradicí, že Piráti a jim podobní demokraté vypustí veřejně totální nesmysl a pak své výroky vydávají za hoax, protože neunesou reakci veřejnosti a kritiku jejich vlastní hlouposti. Toto je přesně ten případ Nela Lisková. Tak, pro kontext. Šíří se veliká lež, už vlastně 2 roky, je to šílený, o tom, že Piráti neboja, chceme dávat, je to úplná blbost, startovací byty migrantům, zatímco Češi si mají brát hypotéku. Takže totální nesmysl, akorát lidi se na to kouknou a strašně se naštvou a neřeknou si, kde to má zdroj, neřeknou si, jejej, tady není žádný datum, kde to řekla, to asi bude nějaký divný. Takže prosím vás, když se nějaká takováhle do nebe volající pitomost objeví, ptejte se, kde to je doložený. Koho tam máme dál? Maila od paní Dobromily. Jako seniorům nám s manželem přišel mail, který má v příloze dopis Petra Haniga, ve kterém straší tím, že Piráti chtějí odebírat řidičské průkazy seniorům nad 70 let. Zní to jako blbost? Je to blbost. Nevěřte blbostem, když nemají co, když nemají zdroj. Paní Dobromila je super, protože se zeptala a poslala to všem svým známým zpátky, že to není vůbec žádná pravda. Ty se připravuješ na vstup do vlády? Neblbni. Co tam budeš dělat? Hodíš se akorát na uklízečku, ale kýbl vody, ty rachitická, užvaněná soudružko, neuneseš. Tak co s tebou? Tak tohle mi napsal pan Koutný, přečetla jsem si, zeptala jsem se, vážený pane, nešlo by to bez tykání? A představte si, pán překvapil. Odpověděl mi, že nešlo. Tak jsem si říkala, že ani vysoký věk, ani spousta titulů možnost se dohodnout nezaručí. Vy jste parta neskušených děcek? Žáden plán nemáte? Vy máte leda svou dětskou představu. A k tomu tupý trolling vašich retardovaných členů pražského magistrátu. Tak, to je profil pana Mastikulky. Děkujeme za názor, klíčenku neposílám. Jenom k té dětské představě, mě to zaujalo, protože jsme jediná strana, která hodně argumentuje fakty. A že jo, mě je 35, mám 2 děti a říkám si, jejej, furt jsem ještě neskušený děcko pro pana Mastikulku. Pecku, nemáte fetovat, pak nebudou chybět na to peníze ministerstvu zdravotnictví. Nutí vás někdo píchat si drogy? Inženýr et inženýr Kamil Osáhlo. Pane Osáhlo, nenutí, tak si je nepíchám. Na druhou stranu, ministerstvu zdravotnictví se věnuju. A víte co? Taky se věnuju sociálním věcem, můžete kouknout třeba na web www.socialnisystem.cz. Ty zech***ná frigidní lesbo, nastěhuj si k sobě domů. Marek, Facebook. Markovi jsem napsala, že uvěřil na prostý lži. Představte si, Marek se omluvil. Buďte jako Marek. Paní Radka, něco taky milýho občas přijde, taky fajn. Dobrý den, moc vám děkuji za středeční vystoupení ve sněmovně. Upozornila jste na potřebu spolupráce, pomenovala jste problém a věnovala se klidně a věcně tomu, co je třeba dělat. Stejně tak vaši kolegové. Reagovali jste hned na nekorektní připomínky ministryně Schillerové a řekli jste to bez náznaku konfrontace. Velmi si vás všech za tento způsob jednání vážím. Kultivujete nejen sněmovnu. Děkuji. S úctou. Paní Radka, to bylo moc pěkný. To mě moc potěšilo, když to přišlo. A jsem ráda, že si tý naší věcný a klidný polohy někdo všímá. Jako jasný, že spousta lidí fakt nemá pěkný život, když píše takovýhle věci. Doporučuji procházky, čas s přáteli, s rodinou. Ale víte co, úplně nejlepší je vzpomenout si, že ten zdánlivý člověk z plakátu je prostě taky člověk. Takže všichni jsme lidi, ať si ten život užijeme i s hejtíčkama.